Ahoj, já jsem Mirek a ještě před začátkem videa jsem vám chtěl říct, že jsme si založili TikTok Šohajovi borci. Budeme rádi, když se tam přijdete podívat a dáte nám follow. A nic, a vy si užijte video. Takže ahoj, já jsem Mirek, jsem tu se Šohajem. Ahoj. A s Květíkem. Ahoj. Nejsme na streamu, ale je to jen takhle na video. Máme tady ikon roletu u kafého, který nám ji poskytnu a my jdeme točit kolesem. Děkujeme kafému. Děkujeme moc kafému za to. Kafe, díky, všechno je lepší k dnešnímu svátku, ti přejem. A začínáme Nizozemskem, kámo. Kámo, nerob, já nechci to. Kouman. Tak nic, no. Sedor. Tak ty už máš chulita. Máš jednoho z nejlepšího, ty už máš chulita, mít. Brankář. Jo, ještě brankář. Není tam. Další národ máme. Rusko. To tam je ještě? No je. Není tam. Ikona, ale kafečka. Tak to jsem neviděl. Nigérie. Nigérie, kámo. Na ní. Já mám žetonek. Uvidíme. Jako to zajímavý zatím. Francie. Desají možná by byl jako lepší trochu. Takže Francii tam nejáhal. Kafe. Gratulujem! Prošel s Šojovým oblíbeným národem. Ještě Viera tam vlastně byl dobrý. Portugalsko! Kdyby měl kantonu, taky by se... Eusebio 1, 2, 3, predikt. Tak ne. Já jsem pro... Tak tam není nic. Jsem to chtěl prediktnout, jak ty jsi to udělal u mě. Myslíš, že by se zlobil za Erika kantonu? Ne. Japonsko! Hoj! Hajpre, no ty můžeš věci. Není tam, je tam taky jenom. Taky? Taky blbý. By bylo Japonsko. Německo. Tam může být Lotar. Jako Lotárek v Primu. Doporuču. Tak ne, no. Tak já teď tam budu... Ten měl včera svátek, škoda, že to nevyšlo. Ten měl včera s ním svátek, no. No, tam být. Kamerun. Co to by se nemohlo zlobit, ne? Není. Jsem zvědavej, co dál. Irsko. Irsko to nechce. Já vím. Tady má jenom ivkovýho do her, tyjo. Bulharsko. Hristo, kdo má? Hrista je tam. Ono ho hodil do ikony, Hrista. Krista, chceš Krista? Wales. Jasně, že si to Šohaj sebral. Však ten dík se dá. Boraš. Švédsko. Ještě Rašie, ne? Z Walesu. Larson. No ale ty jsi vzal jenom Gisa. Jak se říká, že je dobrý. Ryan. Dánsko. Laudrup. Schmeichel. Schmeichel není špatný, Landrup určitě nechceš. Ten Schmeichel není zase špatný. Schmeichel není vůbec špatný, ten nám jednu fifu chytal výborně. Skotsko. Skotsko, to chceš. Tak jako to je fakt dobrý. Adam Dabriš. Ne. Není. Jak? To si dělám se Hodně. Bo já ti to spočítám. Chorvatsko. Tam bude Ghana, kámo. Ne,
No tak jak to by byl producer, kdyby tam vyletěl davu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 národů tu ještě je. To ještě hodně. Tak, ups. Tak Španělsko. Pojď butru, butru. Jako butru. Jako butru, ten není špatný. Ale butru jes. Ten horší je ten zbytek. Může být ještě brankář? Není. Tak Španělskem, když projdeš, tak teď už jenom Anglio. A Itálii. Anglio, Anglia, a Itálii. Ještě je. Itálii. Pojď, praj Maldiny. Není. Záložník není, to má štěstí a útočník není. Já nechci nic říkat, ale... A přežiješ to. Vím, vymazal jsem hned. Přežíváme. Mexíko, Mexíko! Tak nemá špatný, ale slaty zase. Sanchez není špatný statovo. Horší je to herně. Statovo se řekne, jaký to by šlo hrát, že? Co to bylo, co jsem nepostřel? Pobřeží jsou noviny. Didi, je tam Didi. Didi je drobo. Je tam drobo. Není. Už jenom Finsko, Srbsko a ještě další národů se zbavit, no. Česko! Noží Češi. Nehle si Česko. Grande Paolo. Grande, jeden. Tak má. Rumunsko. Šance, že tam bude Rumunsko, je malá. Jo, no. Ukrajina. Ševčenko. Dobrý, není. Ševčenko není fakt dobrý ve FIFA, no. Finsko! Finsko. Jarda, vole. Jarda je tu. Není. Ty bedo. Toho jsme vybrali minulou FIFU, to je safe. Jardu jsem si vybral už minule. Brazílie! Obránce není. Záložník? Ronaldinho. Já jsem málem zešilal. Ale Pele je útočník. Já ty duplikáty čekám, takže. Brazíliu není. Tak už je tam Ghana, Srbsko, Argentino, Maďarsko, Severní Irsko, Anglie. Maradona to může zachránit. Srbskanou. Ještě v... Tak jako nějaký tam jsou, ale už se to stenčilo. Srbsko. Vidíš. Tak už se zase zbavíme trošku horší, doufejme. Teď jak vidíš, že tam... Kafe, tak teď už by to teoreticky mohlo být asi jenom dobrý, no. Ještě Argentina a Anglie, kromě Maradony. Já nevím, Maradone. Ghana, Ghana! Je tam SEM. To, co si šilaj přeje celou FIFU. Není. Anglie. A my je. Končíme asi. No vidíš, tak nejsou sám. Steven. Taký prediktor Gerarda. Kámo, jsem to povedal, pojď se na to Gerarda, ale tam bylo fakt. Běž Gerard, zahraje místo Julieta, si myslím na pohodu. No nějak tak. Joj, tenhle ne, tenhle. Jako to je hodně špatný, jako... Tak jo, já rukuji. Kafe mu děkujeme mezi nás, že je to Gerard, ale nic se s tím nedá dělat, no. Tak jo, já to tam mělo být, to tam bylo. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr. A vidíme se u dalšího videa, zatím čus, ahoj. Ahoj.